Ty informace budou samozřejmě povrchní. Dá se říct, že to bude taky takový jakoby trošku návod, ale bude to i trochu rozborka. Velký rozptyl cen dejme tomu od 4 až po 9 tisíc korun za to stejné zařízení, jenom podle značky. Spojil bych to dohromady s celým rozmontováním přístroje, což už potom samozřejmě nebude patřit mezi čištění, ale spíš jen tak, aby se člověk mohl podívat. Potom je velmi nutné starat se o tady tento kartáč a o ten gumový Když se dáme přímo k tomu čištění základnímu. Tady je zrovna, držím v ruce nádobku, kde se dostává prach a bordel. Velmi důležité je, aby přístroj vysával i mikroprach. Tady je dobré občas stačí hadříčkem vlhkým očistit tu gumičku nebo motorek zkontrolovat a zase to tam vrátit. Je to o tom, že až to vytáhnu a ukážu vám, jak je to tam uložené a jak to postupně odchází, ale jak by to odcházet vůbec nemuselo. Takže tady máme takové gumičky, ve kterých je uložené ložisko . Tady vidíte jedno gumové uložení, ve kterém to již nedrží. Tady mám jedno gumové uložení, které je, dá se říct, úplně nové. A to už tam jde, to už nasadíte hůř na ložisko. Ale tak to právě má být. Právě tady ty namotané vlasy a šňůrky ničí a vlastně opotřebovávají tu gumičku, ve které je uložený tady ten kartáč. Tady, když vyjmeme toto kolečko, to se dá vyjmout úplně bez odšroubování, za pomocí nůžek nebo tak něco, co se vám do toho vejde, do škvírky mezi to kolečko a ten šedý podvozek. Tady bych chtěl jenom ukázat, že jsou určité věci, které jsou schované tak hluboko, že člověka by ani nenapadlo, že skrz takovou maličkost může robot přestat úplně pracovat.
Tady, jak ukazuji, tak tady je taky možné, že se tam dostane prach a hodně prachu. Stává se, že bývá hodně, někdy tam nic nenajdete. Záleží, kde se robot používá. Toto je zapnutý robot. Tady spínač. A zase podvozek. Stejný úplně jako u každého jiného. Mám další stejný vysavač, i když je to úplně od jiné firmy, takže už to bývá. Tady je madlo, které je však stejné, ty displeje jsou taky stejné. Lištou gumovou to všechno vysavač nasává malinkým úsponným motorkem a zbytek nádobky, do zbytku nádobky se díky kartáčům, které do sebe dostává prach. Když dám já povel přes dálkové ovládání, aby se vrátil robot k dokovací stanici sám, tak se tam samozřejmě vrátí. Pokud je dokovací stanice v jiné místnosti, nebo pokud není v dohledu robota, tak robot ji samozřejmě bude hledat po celém bytě. A u tohoto někdy bývá takové pro toho robota dost takové, řekl bych, zdlouhavé. Tak je dobré, aby tady ta dokovací stanice byla někde u rovné stěny. Tady toto je důležité, když to vyjmeme, protože tady se namotává pod to spoustu zase vlasů, různých šňůrek, prostě nepořádků, chlupů. Je to dobré vždycky vyčistit. Tady toto je prostor pro baterie. Baterie jsou ve dvou provedeních, které se vyrábí v 1600 mAh a 2200 mAh. Výjímat se to tady takovým způsobem, že tam jsou takové dva hrdříky jakoby, a to umožní vyndat baterii. Tady mám v ruce úplně jiného robota, který je polorozmontovaný. Opět vytáhnu z ní nádobku. Z nádobky je samozřejmě možné vytáhnout tady ten jemný, nebo tady ten motorek pro vysávání jemného prachu. Ten motorek je velmi úsporný. Tady, když chceme opět vyjmout kartáče, tak děláme neustále to samé. Při dalším rozmontování robota, když se dostaneme sem, tak můžu ukázat tady toto. Tady je pár šroubků, které je nutné povolit, takže tady ty, které jsem ukazoval.
usazený takový celkový držák jako opět jako jeden fragment, jeden držák kartáčů. Z druhé strany se na něm nachází motor, který to pohání. Takže já to nyní odpojím, aby vám to mohl ukázat. Tady jsem to schválně předem očistil, ale v jiném případě uvidíte doslova kupku prachu. To znamená, že nebylo by špatné občas rozdělat i tady tohle. Nebát se toho, prostě není to žádný problém, vždy se to dá vrátit zpátky. Tady toto jsou vlastně senzory proti pádu ze schodů, to jsou spodní senzory. A já to nyní po vyšroubování všech šroubů i tady těchto vzadu, které vlastně kryjí kontakty k zadnímu malému motorku, který vysává mikroprach. Dávat na ně pozor, protože jsou to plíšky, které se dají lehce pohnout. Tady toto je samozřejmě, tady rozdělávám samozřejmě robota, který je poškozený, přímo na displeji spadla na něj váza, nějaké paní, takže tady je to tak, na tom ale nezáleží, tady jde spíš o to, abych ukázal, jak vše funguje a kde se co nachází. Toto jsou zevnitř, tady vidíme senzory, které jsou proti pádu, které je také občas dobré očistit, protože jakmile se do nich dostane prach, tak může se robotovi stát, že špatně rozeznává podlahu. Tady máme další šroubky. Opět musíme dávat pozor tady na ty dva drátky. Jakmile vyndáme všechny šroubečky tady z té základní desky a odpojíme všechny drátky, se kterými je se zbytkem propojení robota. Tady vidíme kontakty připojení na baterie. Tady tyto 3 kontakty jsou vlastně prakticky, když to uděláte, tak to jsou ty 3 dotykové cuplíčky z horní strany robota, UV lampu zevnitř a ze spodu. Tady můžu ukázat, povolím jedním šroubkem jeden senzor. Jde to opravdu velmi jednoduše a není důvod se ničeho bát. Můžu s prstem vysunu ho ven. Podívám se na něj, zkontroluji, jestli není příliš zaprášený, profoukám ho, případně vysají prach a vrátím ho zpět. To je přímo zapínání robota, které, jak vidíme, se dá také jako fragment úplně zvlášť vyndat, po případě vyměnit při nějaké poruše a tak dále a připojit k základní desce. Všechno je velmi jednoduché. Tady vidíme ty otvory pro kontakty ze základní desky pro baterky. Toto je prakticky celá horní část robota, ve které se nachází také důležité věci, senzory, díky kterým se orientuje, a dotykové zařízení mechanické, díky kterému robot zastaví nebo přibrzdí a překážkám se vyhne, objede je a tak dál.
Pro očištění sklíčka nebo po případě, kdyby se někomu prasklo, tak je samozřejmě možné i to sklíčko samotné vyměnit tím, že se odšroubují ty šroubky a sklíčko se vymění. Celkově ovladače vidíme, že jsou taky všechny stejné, mají úplně všechny stejné funkce, akorát každý další ovladač má jinak nastavenou frekvenci. Tady můžu ukázat ještě pár fragmentů, které se dají velmi jednoduše vyjmout. Tohle kolečko například drží na 2 šroubečkách. To je odpružení, které podolává nebo které zdolává určité nerovnosti na povrchu, koberce a takové různé překážky. Tady tohle je druhé. Tady vidět spínač, který je bezpečnostní, když se vysavač vypne. Tady ukazují části, které bývají rády zaprášené. Tady v tomhle také. A tím pádem by to asi bylo tak všechno. By to někomu bylo málo, nebo chtěl se někdo na něco ještě podívat blíž, hlouběji, tak to rád ukážu.